Čaute lidi, já vás vítám u mého prvního videa na tomto YouTube kanále. Chci se vám představit, jmenuji se Ondra a budu tvořit na tento YouTube kanál věci jménem Fortnite, GTA, Roblox a další takovéhle věci. Nebo motobike, jo, Forzu, cokoliv, podle toho, jak vás to bude bavit. Plus, budu tady dělat tutoriál, jak nakupovat na Molebuy. Molebuy je prostě taková služba, kde máte Nike věci, Dior věci a tedy za fakt dobrý ceny, takže si v dalším videu v dalším videu bude fonko. Tak v tom dalším uvidíte asi, jak nakupovat na Molebuy, kde se to jmenuje Fortnite plus Molebuy. Takže jsem se vlastně měl představit, tak to prozatím budu mít svou masku. Jinak videa budete vidět takto před mobil na monitoru. Nemůžu prozatím vám ukázat můj obličej, dám vám to pouze, až bude odhalení. Až to bude více lidí, tak se vám odhalím. A toto bude asi tak všechno ode mě. Teď bych vám chtěl představit můj gaming setup, na kterém budu gamit. A prostě jdeme na to. Jdeme na to. Takže tady vidíte podložku a toto bude náš setupík. Takže začneme hnedka monitorem. Monitorem máme od Xiaomi. Ukážu vám specifikace. Jo, je to Xiaomi QLED Gaming Monitor 30. Vidíte, až 200 Hz. Jdeme dál. Klávesnice 60%, jo, mega fajné. Myš, taky herní, jo. Ovladač, na kterém budu hrát asi více. Úplně novej. Berlínky a Xbox One S. Na kompu hrát nebudem, teď to bude o tomto. Jdeme si to všechno zapnout. Takže zapnu svůj setup, takže můžeme ikonku, startneme to, tady startneme Ačko. Tak, jak můžete vidět, tak ukazníka nesvítí, to všechno svítí ještě monitor. Ano, Xiaomi, já vám ukážu, až to bude všechno zapnuté a ukážu vám specifikace. Tak, guysky, podle mě budou hodně otázky, proč točím na tento YouTube kanál, proč jsem začal vlastně. Začínám s tím, že většinou tu budu točit Fortnite a Molebuy, teď k tomu Fortniteu budu točit challenge a už mám vymyšlenou challenge, co vyjde dneska na YouTube, zítra nebo pozítří, to se ještě uvidí. A bude to moc fajný, dneska vám ukážu, jaké mám skiny ve fonku, proč mám tak špatné skiny, jaké mám další účty a to bude tak všechno, jo. A jinak už jsem vlastně tady, už jsem to zapnul. A pojďme se na to podívat, jo. Takže máme tady tohle, jo, já na 120 Hz. A jdeme se podívat sám ve fonku, takže zapínám právě. Tak to zapíná, ale ještě to není ona, takže ještě takové kouzlo. A uvidíte, mám, už tady jako těch účtů vlastně mám, je jich 5. Ale třeba tady vám to dám, to je takový normální OG, mega OG, to se dáme někdy zase příště, my budeme hrát na mém účtu, to si sám jsem si vyfarmil, je tam malinko skinů, ale podíváme se na to, takže tak to přece nefunguje. Nejde, že, guysky? Je to přece přesně. Hop, klikl jsem a tada, jsme tady. Mám level 87 a dneska vám řeknu i soutěž tohoto videa. Spáme do loku, tak mi tady svítí. Jo, Santa Rock je tady asi nevím kolik.
Ale málo, všude podíváme se. 37 skinů, no. Ale se jsou nějaké, jo, hodně z Battle Passu, tady prostě moc skinů není. A můj asi neoblíbenější teďka skin je asi tady tento, jo. Pak se můžeme podívat na ty na... OK. Nevím, že toto mám. Gaming Online Series, jo. Já jsem trošku šel ty backblingy, pak jsem šel, myslím, malinko do pickaxu. Jo, mám tady ty 2 pickaxy, yes. To jsem víc tady hadil než skiny, glidy nějaké. Potom jsem si kupoval tento, ten byl mega drahý, počkat. Scooting. Boty, jo. Nějaké ty landingy. Pak jsem hodně zamítal do emotů. No já mám rád hodně emoty, tak aspoň uvidíte můj loket teďka. Třeba. Jak to nefakčí. Třeba prostě. Kejdy, jo. Migu. Pak to je chapter 2 season 1. Jo, pak nějaké ty. Vy víte, prostě také ty klasické. Jo, pak to můj favorite třeba. A teďka nám samci dali takové zlato. Musíte to získat zcela zdarma, kotlík. Počet vinů. V této sezon mám viny 4 skoro, jinak jich mám hodně. A pak nějaké experimenty tady. Jo, tady počkejte, to vlastně to ani jsem neviděl. GG. Jo, tak nějak tak, nechci všechno ukazovat. Emoty mám nastavené, tak nastavené VP. Když jsem se fakt nehrábal, já nastavený tento. No, až teď. Auta, kola, ještě ty. Jo, vlastně mi přišly kola. Já si chci ty kola. Mi přišly ty kola. Songy a také ty, no. A rovnou, že bych mohl už jako tu soutěž, nebo ještě ne. Ještě ne, vás protáhnu. A jestli to skipnete, tak vás nevím. A dneska, počkej, jaká dneska máme lidičky? Hele, 15. dívejte, co dneska máme od 5. FNCSK, dáme si FNCSK. Tak to jo, dáme si FNCSK. A kolem level mám 724 silové 2, protože to vás nehraju. Ale co mě jako tak. Já se budu teďka Battle na videa a kdyby vás to začalo bavit se mnou, tak to máme. Můžeme dát i ten gateway. Ale to úplně nevím, ale co mě mega třeba baví, jsou Janka Dio. Měl jsem Adriana minule, ale už jednou, takže mám Čempa myslím 20%, jo 23%. A co teďka ta soutěž? Bude soutěž, až budeme mít 100 odběratelů, 100. Není to vůbec moc. Tak každý, kdo má u mě odběr, tak se zúčastní soutěž o gift v hodnotě 800 V-Bucksů. Když jste 800, ještě nějaké dokoupím, tak můžete si cokoliv vybrat za 800 V-Bucksů. Cokoliv budete chtít. Přidám si vás, pak sice musíme počkat 2 dny. Ale nebojte se, giftnu vám to. Ale až budete, musíte mít odběr, like aspoň na tomto videu. Jo. A tak no. Když tu bude nějaká Tesla, tak si samozřejmě koupím Teslu. Jo, nebo klidně vám můžu koupit Migu. A jeden za menší komplikace. A víte co, první videjko. Víte, je tady to hodně.
A nebo po domluvě, kdybyste byli třeba věrní fanoušci, nic neslibuju, tak si pak můžeme dát soutěž i o Battle Pass, jo. I o Battle Pass si můžeme dát soutěž. Jo, a teď vám ještě něco k tomu řeknu. A něco o mě prostě, to jsem já, no. 1,70 m, jedná asi. Víc o mě budete vidět až v dalších videích, jo, až se odhalíme. A s tou soutěží za těch 100 odběrů si dáme možná odhalení. Buď za 100 nebo 200, uvidím podle toho, jak vás to bude bavit. A to bych vám chtěl ukončit tady toto video. Jo, pak abych tu masku mohl sundat a vidět, kdo jsem. Můj TikTok vám dát ještě nebudu, protože byste možná zjistili, kdo jsem. Nebudu nic říkat. Takže toto. Já děkuji za pozornost. Ještě si vám něco ukážu a už to ukončím. Mega hezky bych mohl natočit první challenge ve Fortniteu. Toto video bude mít krásných 12 minut. Takže já děkuji za pozornost. Děkuji za pozornost. Loučím se s vámi. Budu rád za odběr, za like, za všechno. Abyste se zúčastnili soutěže, abyste mi mohli zahájit. Pak to vylosuju nakonec štěstí, všechny vylosuju. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Můžete zanechat ty lajčíky, odběričky. V případě toho si mě můžete přidat, možná si vás přidám, možná ne. Takže toto bude asi od dnešního videa představení všechno. Já doufám, že se vám moje první video líbilo. A já se s váma loučím a vidíme se zase příště. Čau, čau.